A co jsem si pro vás připravila, tak jsem dostala za úkol, abych přímo ukázala, jak já pracuji. Jinak asi možná malinko historie. Už před distanční výukou naše škola zakopla tablety, kde Korint vlastně byl jakoby dán. Pak začala vlastně distanční výuka, takže já jsem aktivně využívala Korint. Po návratu jsme tablety vlastně používali ve škole. No a teď vlastně s tou online verzí to je úplně skvělý, protože naše škola má vlastně téměř 400 žáků, z toho vlastně s Korintem pracuje aktuálně asi 140 žáků, který mají vyloženě jakoby licenční klíče, mají online verzi. Ale samozřejmě máme i žáky, kteří tu možnost nemají, protože zatím to jen tak jako zkoušíme. A takže já jsem moc ráda, že mohu použít i tuto online verzi. Sdílím vám tady svou třídu chemii a dala jsem konkrétní příklad. Zadala jsem, tady vidíte, že to fakt je aktuální 2. prosince. Zadala jsem do práce v kurzu modely atomů ve výukovém programu Korint. Zadala jsem i úkol, prohlédněte si modely na hodinu chemie, si připravte jejich vysvětlení. Konkrétně, když se podíváte, studenti kliknou, tak tady vidíte model vodíku, můžou kdykoliv stopnout, prohlédnout si, jak to vypadá. Takhle, jak to mám já aktivní, tak to mají aktivní i studenti. Samozřejmě těch modelů tam je spousta, tady třeba zrovna je helium. Když to zase zastavím, tak takhle vidíte, jak to tam je. Jinak ty popisky, jo, elektronové vrstvy, což jsou elektrony, tak to tady na ně tak jako bliká. Jádro, jo, zase si můžou prohlídnout, že v jádru jsou protony, můžou to spočítat. Takže, protože my jsme teda zrovna probírali atom a mluvili jsme o jednotlivých modelech, takže jsem využila i to, co je vlastně v Korintu. Další, třeba tady mluvíme také o kvantově mechanickém modelu, protože když vysvětlu nějaký pojem orbital, tak oni se nedokáží představit. Takže tady si myslím, že to je moc hezký ten model. Jinak asi kdybych to zastavila, tak tady jenom pro ukázku, tady je i v poznámkách vlastně informace o tom, takže když studenti vlastně dostali ode mě toto zadání, tak si můžou i vlastně v těch jednotlivých, ještě vám ukážu to, co jsou izotopy vodíku, je tam procium, je tam deutérium, je tam i tritium a je tam i porovnání, takže zase tady v těch poznámkách si všechno o tom mohou přečíst, takže to já nechám vždycky na studentech, dala jsem jim tam za úkol, aby jsme si o tom na hodině vlastně povídali. No a ti chytří studenti, kteří mě i při hodinách poslouchali, tak vědí, že tady v těch poznámkách to vlastně naleznou a mohou se na to dívat. Takže to byly ty modely ve výukovém programu Korint. Jinak kdybych vám chtěla přímo ukázat, jak se to dělá, jinak pro mě Korint velmi intuitivní. Není tam žádný takový zádrhel, že byste si řekli, jak to mám udělat. Takže konkrétně, kdybych dala tady úkol, já to možná ještě vezmu úplně od začátku. Takže tady mám modely, najdu si svoji jmen, tady jenom najdu. To si vezmu od začátku. Tak, tady si dám moji knihovnu, kam jsem si vložila své oblíbené modely. Tak, tady. Takže například bych chtěla vytvořit další úkol, takže rozkliknu si tady o tom vodíku, dám tady vytvořit přístup pro studenty, kliknu na skopírovat odkaz. A vlastně v práci v kurzu připravím si nový úkol. A tady jenom kliknu a mám skopírováno. Takže takhle bych mohla vlastně si připravit i tak, takhle to běží, abyste viděli, co tam potom studenti uvidí. Můžou si to kdykoliv zastavit, můžou si to různě zvětšit, zmenšit. Tak, potom bych si tam dala tento kyslík, takže zase přístup pro studenty, skopírovat odkaz, vložím do práce v kurzu. No a poslední, co tam máme. Tak, ještě jsem chtěla dusík, abych jim ukázala vznik trojné vazby, takže zase
vytvořit přístup, skopírovat odkaz, vložím do práce v kurzu. Tady bych jim možná napsala nějaký text, takže pro. A to spěchám, tak píšu škaredě. A to nebudu dopisovat, jo, takhle. Samozřejmě tam bych napsala, prohlédně ty si modely vzniku vazeb a na hodinu chemie, kterou máme 19.12. si připravte jejich vysvětlení. No a když zadáte, tak když se potom podíváme vlastně na stream, tak tady uvidíte, že vlastně máme úkol, takže studenti v těch pokynech už mají aktivní, takže na to kliknou a vlastně jsou přímo v tom Corintu. Tak, takže to jsem vám chtěla ukázat, jak to opravdu funguje přímo v tom prvním Bčku. Potom bych vám ráda ukázala ještě další třídu, a to svou třídu druhou C, kde jsem zadala úkol reakci mědi s kyselinou dusičnou. A tady jsem si ještě pohrála s dalším výukovým programem, a to Padletem, nevím, jestli ho znáte, ale tady jsem vlastně zadala úkol, aby shlédli. Tady vidíte, že jsem dala přímo odkaz na tu reakci, takže když potom studenti na to kliknou, tak vidí přímo ten děj, co se tam děje. Takže já jsem jim zadala úkol, aby si video prohlédli. My jsme mluvili vlastně o neorganické chemii, mluvili jsme o prvcích B skupiny periodické soustavy. Samozřejmě o hnědi jsme mluvili, i co se týče, jak reaguje a podobně. No a zase tady je i popsána ta reakce, takže si mohli prohlédnout. No a já vám ukážu, jak vlastně jsem si připravila Padlet, nevím, jestli ho znáte. Takže do Padletu jsem přímo zase vložila odkaz i na to video. Potom jsem s Corintu print screenem vložila jednotlivé, jsem vlastně si tam jakoby pozastavila ty jednotlivé části, které vyjadřovaly ten pokus. No a tady už vidíte, jak vlastně studenti reagovali. Tady se omlouvám, takže napsali, co se tam děje. Tady mohli vkládat i obrázky. No, takže tady zase vlastně vložili i model kyseliny dusičné přímo z toho Corintu. Takže tohle to je práce vlastně s tím Padletem. No a já bych vám chtěla ukázat, že už tady jsem si připravila, protože už jsme se posunuli z periodické soustavy prvků do organické chemie, takže tady bych například, tady jsem už jako zase vlastně jako kdybych chtěla vám říct, jak to přesně bych udělala, takže bych nala. Abych to tam vložila. No a možná, že jsem to udělala zbytečně, ale ukážu vám to. Takže takhle, jinak v tom Corintu, já vlastně mám, když to vrátím zpátky, tak tady mám ve svých modelech, tam už jsem si to nachystala pro vás, aby to bylo pro mě rychlejší. Takže model, tady dám sdílet a když to pošlete přímo do toho Google Classroomu, tak se mi tam objeví toto. Tak a přímo to dám do učebny, takže si vyberu chemie 2. C. Zvolím akci, že chci vytvořit úkol. Teď to vlastně provedu a když to zvětším, tak tady už se mě ukazuje toto. Takže já to zase nazvu přírodní zdroje uhlovodíků. Tak a asi tady k tomu bych napsala zase prohlédněte si model, já tam nebudu psát všechno, ale napsala bych tam asi v tom duchu, že ještě, aby do příspěvku, jo, a napsala bych, že do příspěvku, do Padletu, mi napište informace o plynu a ropě z pohledu chemika. No a teď si možná říkáte, no jak pak se do toho Padletu já dostanu, takže když já se vrátím sem, tak tady v tom Padletu si vygeneruji skopírovat odkaz, takže zase si dám práci. Tak tady
To je vlastně odkaz na ten Padlet. Teď bych to studentům. Moment, moment, teď jsem asi někde jinde. Vy jste jenom klikla do té druhé karty. A možná, tak. Že jste si ji zavřela. Já jsem si ji zavřela, ano. Já jsem taková. Takže uděláme to znovu, to vůbec nevadí. Takže Google Classroom ještě jednou. Tak, teď jsem to asi zahltila, jak tady mám spoustu. Tady by se mě mělo sdílení do učebny. Čekajte, já to zkusím ještě jednou, já to načtu. To zase vrátím zpátky. Ono někdy, když takhle na tom spěchám. Takže sdílet, sdílím. Zvolím kurz. Zvolím akci, vytvořím úkol, provedu. Tak já to možná udělám jinak, já to rovnou zadám. Tak, takhle zkusím, teď nevím, jestli bych to nezavřela všechno, no zkusím to. Tak a když se vrátím, no samozřejmě jsem si to zavřela, že když se vrátím do učebny druhého Cčka, tak to tam všechno uvidíme. A vlastně, tak tady jsou přírodní zdroje uhlovodíku, tady jsou pukyny. No a já vlastně to mohu upravit, takže upravím odkaz. A teď teda bych dala odkaz na ten Padlet, takže tady dám skopírovat odkaz. A když se zase vrátím do té učebny, dala, no abych to uložila. No a studenti by tam potom měli ode mě ten pokyn. A vlastně bych potom očekávala, že se tady začne hromadit, tady se začnou hromadit příspěvky. Takže tím jsem chtěla říci, že vlastně tenhle obrátek najdete v geologii. Takže ač jsem chemik a biolog, tak vlastně pátrám i v dalších jakoby sekcích. A tady jsem si připravila, co dále by se tam mohli vidět. Takže třeba, co mě zaujalo, tak ve fyzice najdete druhy radioaktivního záření. No, zase tady alfa, beta, gamma, tady zase v těch poznámkách byste nalezli jednotlivé informace. Takže ač vlastně učím chemii, tak hledám. Nebo tady jsme měli zrovna laboratorní cvičení, měli jsme krystalizaci modré skalice. No a v galerii zase té geologie jsem našla vystřihovánku, takže kdybychom chtěli, tak to můžeme si i ten chalkantit vlastně takto vytvořit. Je tam i krystalografická soustava, takže když potom mluvíme o trojklané soustavě, tak zase tady studenti mají přímo ukázku, tady zase v poznámkách informace o tom. No a ještě, aby teda možná si říkáte, proč tady mám soustavu družic GPS, takže jsem hledala ještě v astronomii a takhle jsem vlastně studentům tak nějak jako ukázala tenhle obrázek a teď jsem říkala, proč myslíte, že zrovna v chemii vám posílám toto, nebo si pouštíme toto, no a oni vlastně přišli na to, protože není brát hlavní kvantová čísla, tady sice je oběžných drah 6, ale ono kvantových čísel je 7, ale přesto za chvilku jakoby řekli, že když vlastně mluvíme o tom atomu, jak kolem jádra obíhají elektrony, tak vlastně přišli na to, že jsem tam tuhletu simulaci dala proto, abych navodila to, jak vypadá vlastně atom a obíhání elektronů po určitých drahách, takzvaných orbitech. Tak, takže to je asi z mé strany, co jsem vám chtěla ukázat všechno.